Česká Třebová má 3 partnerská města. Za spolupráci s protějšky z Agráte Brianza, Olavy a Svitu se od vedení města, jimž protéká řeka Třebovka, dostalo poděkování organizacím i jednotlivcům. Slavnostní ceremoniál se uskutečnil v obřadní síni Českotřebovské radnice. Za rozvoj mezinárodní spolupráce s partnerskými městy patřila slova uznání Domu dětí a mládeže Kamarád, sportovnímu klubu basketbalu, pěveckému sboru Bendl i sociálním službám města, které pro spřátelené delegace zajišťují občerstvení. Určitě jim chutná česká klasika, vepřové řízky, bramborový salát, to je asi to nejlepší. No. A určitě ještě výborné byla opekačka, klasická špekáčku. Tradiční českou kuchyni, speciality i ubytování poskytuje také hoteliér Josef Janda. Přímo s českotřebovskou pochutinou, tedy jabkanci, seznámil partnerská města spolek od svaté Kateřiny. Tam to mělo obrovský úspěch, dokonce někteří si předělávali bundy, abyš mohli sít víckrát, takže nás to taky potěšilo a chtěli recept. Na spolupráci se podílí také základní školy, gymnázium, vyšší odborná škola a střední škola technická a základní umělecká škola. Zkušenosti i zážitky poskytly také organizace jako Ekocentrum pod Orlicko a spolek Junák. Mezinárodní mládežnické turnaje společně pořádají fotbalové kluby. Pro ty kluky to je zase něco nového, protože vlastně nejenom, že poznají jinou zemi, ale poznají vlastně jiné týmy a je to pro ně taková mezinárodní zkušenost. Sportovně laděné aktivity zajišťuje také osadní výbor Svina a Lubomír Vašina. Českotřebovskou tvorbu hudební i výtvarnickou za hranicemi prezentoval Ladislav Šich. V rámci své výstavy jsem měl možnost setkat s italským ministrem kultury například nebo s konzulem z Milána, což by se mi jináč asi těžko přihodilo. Za práci pro město Česká Třebová se dostalo poděkování tělovýchovné jednotě Sokol, Miroslavu Faltusovi, Robertu Hrabalovi, Evě Kohoutkové, Alici Smolové a Městskému muzeu. Ono je to pro ty všechny lidi, kteří dneska byli oceněni, práce navíc. Práce navíc, kterou moc lidí nevnímá a ani neoceňuje, a my jsme si řekli, že by bylo velmi vhodné těm lidem veřejně poděkovat. Oceněno bylo 7 jednotlivců a 16 organizací.